Vítejte vás. Vítám vás na v dalším díle, tentokrát sedmý díl. A dneska jsem si připravil lokomotivu, která je z řady. Konkrétně 730.03 kontrol 1. Tentokrát si ukážeme, jak s ní jezdit. A co jsem si pro vás dneska připravil, je vlastně tady ta podívaná. Máme zde rozdělit spoustu vagónů. A mezi tím se zapne vlak, který mám tady někde nahoře. Jo. A už jede. Tenhle ten vlak, tomu se musíme vyhnout okamžitě. Takže mašinu, kterou se vezmeme, je tady ten dieselák. A je docela rychlá. Výborný. Stihli jsme to tak akorát. A my se teď zaměříme na jeden z posunů. Takže si vezmeme vagóny. A co bych tady chtěl trošku rozstřídit? První musíme plánovat. Takže vzhledem k tomu, že chci tyhle ty vagóny, budeme tomu nazývat, tyhle ty vagóny jsou pro dobytek, takže je odvezeme. Rozstřídíme hezky. Dneska jsem se rozhodl, že to bude takový zajímavý díl. A teď si zapojíme tyhle vagóny. Odvezeme je. A teď si je vezmeme. Hlavně, abychom dodrželi. Jediný, kam smíme jet, je prostě tam ta kolej, na který jezdí to pendolino. Dneska to bude takový spíš posun. Který jsem si připravil takovýhle sice divný scénář, ale i tak si ho chci užít. Tím, že máme docela málo místa na naše vagóny, tak si vezmeme ještě druhou lokomotivu. Ale se mi fakt líbí. A co můžeme vypnout, jsou světla. Dál tu máme motoráky, tohle nádraží je takový přeplněné. Ale my tu máme lokomotivy, které nám pomůžou. Takže dva vagóny pro dobytek. Kabina není špatná. A jedeme. Nastavíme si tuhle trasu, že ji chceme tímto směrem. Je tu docela dost narváno vagónu. A jak vidíte, máme tu prostě pořád jezdící pendolino, pořád dokola. Vybral jsem se australskou mapu, protože já nevím, prostě nějak neumím instalovat vlaky dokážu, ale nemůžu nějak neumím instalovat mapy. Hold, připojíme ještě jednu lokomotivu. Teď si ten vůz vezmeme
A nějak se tady musíme rozstřídit. To byl takový nudný posuny. No, sice jsme do těch vozů vrazili. Výhodou je, že nám nic nehrozí. Co my budeme potřebovat, je vzít tu mašinu zpátky, protože nám dělá akorát tak přítěž. Já jsem jich tady vzal schválně tolik, aby nám to trošku dalo přítěž. A je to docela rychlovka, takže do těch mašin to docela vrazilo. A my si odpojíme tyhle dva vagóny. Co to dělám? Vezmeme si naši lokomotivu pro posun. Z druhé strany není tahle ta skříň vidět. Je to takový, je to můj oblíbený vůz z nějakého důvodu. Takže to ještě, že jsme nevykolejili. Normálně, kdybych tlačil vagon a neměl a nebyla by správně přeplá výhybka, tak to by byl konec. Teď si vezmeme samozřejmě ty vagóny pro dobytek. Já se podívám na nastavení trasy. Musíme to nějak rozumně rozstřídit, protože jsem tu dal tolik vagónů, že se tomu ani nedivím, že tu. Jo, teď jsem je připojil. Takže dál pojedeme dozadu. Jinak modely, který jsem si stáhl, bohužel nevím, kde se tahle mašina dá stáhnout. A nevím prostě, kde ji stáhnout. Takže stál jsem ji náhodně, když jsem se stahoval verzi Trine 2009. Na ulož to. Teď nevím, zda tam ten soubor je, ale odkaz vám dávat nebudu. Takže se. Možná nevím, kde ji najít. Jo, málem jsem. Když mačkáte tlačítko F, tak se má přepnout výhybka, což se teď snažím, ale ta mašina vůbec. Takže nezbývá než ji přepnout ručně, vzít si ten poslední vagón a nějak to rozumně rozstřídit, protože tady, jak vidíte, je to takový myšmaš vagónu. Dneska to chci udělat takový, že to bude chill. A ohledně toho chci tuhle tu sérii dál natáčet, protože to není jenom jízda vlakem z bodu A do bodu B nebo zpátky. Takže chci to tak trošku víc rozšířit, tu sérii, i jsem si myslel, že do něj nabouráme. Takže si tenhle vlak vezmem. Pak tam samozřejmě v depu hodně lokomotiv, což je vidět. Tyhle ty vagóny odvezeme. A musíme si udělat někde kolej navíc. No tak využijeme tu trať, co tady.
Mohlo by se něco stalo, protože jenom tam ta kolej je v provozu. Chvíli počkáme. Tak, že já jsem nechtěl ty vagóny jako tlačit. Oni se rozjíždí, taky musíme zabrzdit, protože nechci, aby mi tady vagóny jezdily. Pendolino projíždí několikrát. Teď jsou zabržděný, což je v pohodě. Hlavně nepřipínat tady ty dvě výhybky, přepneme si tam tu. Teď co uděláme, je hlavní věc to vzít pár těch vagónů. A uklidit to tady. Protože tu je strašně málo místa pro ostatní vlaky. Takže tohle odpojíme. Takže tyhle ty vagony jsou docela hodně těžké na náš vlak, který nás teď bude hodně tlačit čas na tenhle posun. Tady nám to nevadí, protože tahle ta kolej není v provozu pro projíždějící vlaky. Takže si přepnu výhybku sem. Pak si vezmeme ty osobní vagóny, nastavíme jim pravidla a jak vidím, náš vlak tu furt projíždí. To je tak schválně, aby to tak vypadalo. Zastavíme to a teď musíme jet pro další vagóny. Vezmeme to přes naší trať, kterou už máme nějakou dobu zaplou. Potom vezmeme cisterny. Počkat, tyhle vagóny jsem nechtěl. Tak to jsem se normálně lek. Proč ty vagóny popojíždí? Teď je hlavní záchrana těch vagónů, než aby nám popojížděli někam dál. Takže musíme zastavit naší lokomotivou, protože to se mi nezdá, to je moc divné, aby ty vagony takhle popojížděly ze své koleje a musí. Nevím, zda se dají v této verzi normálně zabrzdit. A Pendolino tu jede a my máme velký problém. Vezmeme si jednu dýzlovku. Doufám, že tenhle vlak už zastaví. Takže my si necháme zastavit ten vlak. A jo, všechny vlaky jsou nějak zastavené, takže
Jedna je taková pomalejší. Normálně bychom potřebovali brzdící vůz. Takže tyhle ty vagóny si vezmeme. Ty jsou pro nás klíčové. A vezmeme si jednu lokomotivu, která sice není na posun, ale bude pro nás přínosem, protože se mi nechce popojíždět dál. No, aspoň jsem zabránil vykolejení. Tak, to jenom hodíme sem. Tuhle tu francouzskou lokomotivu. Dál si vezmeme tyto vagóny, které jsem chtěl vlastně odpojit, takže náš vlak právě jede, odpojit ty vagóny. Ještě, že máme tu kolej volnou. Málem jsme to nedali, takže náš vagóny, my si odpojíme tyhle cty, protože ty pojedou pro náš osobák. Ne, takže si vezmeme náš dýzlák, protože pro nás teďkon, ne, to nepotřebujeme manuál. Hlavně pojedeme dál. Tentokrát se musíme ujistit, zda vagóny nedělají problémy. Ty vozy. Já jsem si myslel, tak tohle je velký problém těchto vozů. Proč se mi vlastně snaží ujíždět? Vypadá tak, že bych potřeboval brzdicí vůz. No tak se zastav. To je problém. My budeme muset řešit tyhle ty vagóny. Jejich zabrždění je potřebné. Vypadá to, že jdeme správným směrem. A mimochodem je musíme zastavit, protože to se mi nelíbí. Připravíme si lokomotivu, která je bude zabržďovat, což byla asi tahle ta parní, nebo tyhle ty diesely. A pendolino nám projíždí. Musíme všechny dát na tuhle kolej, abych tu bylo míň. S
Sakra, to je fakt Mordor s těma vagónama. Tím pádem si musíme vzít jednu lokomotivu, která bude brzdit. Jako brzdící vůz. Nejdřív chci dát tuto lokomotivu jako prioritu. A teď se vezmeme tuhle. Dojedeme. Ty vagóny musíme nějak udržet. To je tak pomalá lokomotiva. Já jsem myslel, že bude rychlá, ona je fakt pomalá. Ten pomalý rozjezd je strašný. Tak ty jeď a my se postaráme o tam ty vozy, které údajně nedělají problémy jako tyhle cty. Tak to je pořádný fail na dráze. Tak, to musíme. Momentálně by se nám hodilo víc lokomotiv. Tahle to vůbec neubrzdí. Tak jo. Tím pádem potřebujeme to vyřešit co nejrychleji. Takže se vezmeme tuhle lokomotivu, která to pomůže tlačit. Takže dojedeme tam, potom si napojíme tyhle ty vagóny. Fakt byl potřeba vzít silnější stroj a lokomotivu jako brzdící vůz. Tak jo, můžeme zastavit. Takže nejdřív necháme zastavit tenhle ten stroj. Protože tahle mašina se vůbec k ničemu nehodí. Takže odpojit, jedeme. Teď už se vrhneme na mnohem důležitější věci, než je tohle. Naše mašina je docela vysoká. Momentálně si vezmeme pár vozů pro naše jednotky. Těch vozů je tady požehnaně. Pro nás. Ach jo. My si hlavně musíme vzít tam lety.
pro tu retro. Výborně. Teď je naším cílem ty vozy dovést na určité místo, nechat se zapojit do jednotky. Takže odstavíme hnedka tady. Připravíme jednotku. A jedem. No, to bylo divné probliknutí. Výborný, teď tu mašinu akorát otočíme směrem, kterým chceme. A vyzvedneme si sice z touhle retro. A jakým směrem má vlastně tahle? Ta má tím samým směrem. A jelikož chceme retro, tak si tuhle tu vezmeme chvíli do depa. Já se modlím, abych to nepřehnal, protože se mi to občas stává to přehnat. A nebo můžu si vzít ty vagóny a dát je sem natočnu. Mám chytřejší řešení, mi napadlo. Teď mě napadlo docela chytré řešení. Pendolino furt projíždí. Myslím, že se ty dva vozy vejdou, ale nejsem si tím jist. Raději je necháme vzít po jednom, protože nechci žádný fail. Jo, v pohodě by se vešly dva, bez lokomotivy. Dobrý. Jsou brzděny. Takže. Teď už je jenom část na nás. Abychom ty vozy dovezli tam, kam máme. Tyto retro vozy s tou retro motorovým vozem. Druhé třídy. A zastavíme. Momentálně jsme spojili několik vozů dohromady. Teď si jenom přepnu výhybku sem a vezmeme si tam ty poslední vozy, které budeme potřebovat. Které si odstavíme. K
jednotce quattro, myslím si, že můžu vzít všechny. Tak to je docela tíha pro tu mašinu. V tomhle tom Trine z 2004, to je fakt skvost tady, to nádraží, jak je pořádně zmatené. A my si právě vezmeme ty vagóny. Musím je hlavně dovést tam, kam mám. A určitě se tady frajeří to pendolino, jak je rychlý. Zatímco my jsme taková hranatá lokomotiva. Takže já to asi pro dnešek ukončím, protože jsme docela s tím posunem pokročili a uvidíme se příštím díle, takže čau.